Srdečně zdravím a vítám všechny ženy ve znamení Pana u výkladu na měsíc červen. Děkuji všem za přízeň, za sledování, za lajky, za komentáře. Pojďme na to. Já si nejprve vyložím zase pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Tak. Je tady taková chuť, touha se posunout k nějaké spokojenosti, z nespokojenosti v oblasti citů, ale nějakým způsobem se to zadrhne. Uvidíme, na spodku balíčku je, ano, zadrhne, otočený blázen, tak já to ukážu takhle, jak vypadá v těchto kartách, ale je to zadrhne, no, šestka poháru taky, zadrhnuto, hvězda a eso poháru. Ano, je tady touha ke spokojenosti v oblasti citů, ale něco se tady zvrtne, takže hned si k tomu doložíme. Je tady karta smrti, transformace, otočený vůz. Uvidíme, co se tam zvrtne, zasekne. Je tady na té kartě devítka poháru, je motýl, je to symbol takové té přeměny, transformace, uvidíme. Tak, už to tady padá. Esohulek. Císařovna. Eso poháru, krásné karty. Otočená šestka pentaklů. No. Otočená devítka pentaklů. Tady je moc hezká energie. Teď prostě budete prožívat radost ze života, sama ze sebe. Bude tady možnost nového startu v oblasti nových projektů, práce, v oblasti lásky. Ale pak se to prostě zboří celé. Je tady karta dvojka pentaklů, jako kdyby jste váhala mezi novým začátkem, ale otázka proč. Mně to trošku přijde možná, jako kdybyste si nevěřila, že vlastně máte před sebou krásnou energii. Tak si sem ještě musíme doložit teda. Proč tady je takové váhání? Proč je váhání? No, nevěříte si. Tak než to dopovím, otočená velekněžka, no, nevěříte své intuici, která vám říká, jo, bude fajn, jsi krásná žena, císařovna, máš před sebou v černu nový start, budeš spokojená, ale padla nám tady ta otočená velekněžka. Čili ten červen bude mezi takovým váháním, kdy budete mít možnost opravdu se posunout, ale ten druhý pentakl opravdu bude taková, že si budete říkat, že to jsou jenom iluze, že si nebudete možná věřit. Já dám ještě jednu kartu a pak se ještě k tomu doložíme, že si nebudete věřit. No, královna poháru. Na spodku balíčku je, ano, hvězda, tak jsou tady krásné karty, blokace a otočená šestka poháru, ano. Ta blokace, řekla bych, že se blokujete sebe samotnou. Blokujete si sama svoje štěstí tím, že si nevěříte, že jste krásná žena, citlivá, empatická, že máte před sebou prostě opravdu úspěch, možnost nových začátků. Já si k tomu ještě doložím dalšími kartami, tak co k tomu dodat? Uvidíme, co nám řeknou další karty, ale je tady moc hezká energie na ten červen, ale blokujete sebe samotnou svými pochybnostmi, tím, že si nevěříte, nikdo jiný vám vlastně možná v tom v cestě nestojí. Čtyřka, sníní si o něčem lepším, ano, blokujete sebe samotnou, tak to jste vy. Ta devítka hulek, myslím si, že ty hulky si, nebo ty klacky pod nohy si hážete sama. No, tak je to neuvěřitelné. Sama, než to dopovím, tak je tady ta císařovna po druhé, ale otočená. Tak pojďme dál ještě. Pětka mečů.
Pětka mečů je karta, která nemá pozitivní náboj. Je to opravdu takové to Pyrrhovo vítězství, pobít všechno a všechny a zůstat sám. Jestli tomu dám ještě jednu kartu. Točená smyčka, hulek, ano. Je to mozická energie na ten červen, ale opravdu mám pocit, že si nevěříte, že byste mohla vyhrát. Jo? Ta pětka mečů je o vítězství. Sice ten člověk pak zůstane sám, ale to jsou ty dva pentakly. Jo? Je to taková energie, kdy máte před sebou vlastně vše nové, máte před sebou možnost ukázat sebe samu v tom nejlepším světle, ale pak vlastně sklouznete do toho, do takových pochybností, možná ta pětka mečů, ty pochybnosti, možná, že to je o tom, že si nevěříte, že jste sama, může být, uvidíme, na spodku balíčku je otočené páže, no, že jste sama, trápíte se, tak to tady desítka hulek zátěž, no. Je to takový zajímavý výklad, tak nicméně uvidíme, co vám karty radí, protože řekla bych možná, že to tak na mě působí, že těžko vám poradit, když máte prostě otevřené dveře do kořán, k novým projektům, k hezké energii, k lásce, k sobě samotné, ke svému srdci a vy vlastně si ty dveře sama zavřete, jak ven, tak dovnitř. Jak ven, tak dovnitř. Tak, co vám karty radí? Královna mečů. Desítka pentaklů. Otočený viselec. Léčení. No já tady, ten vyselec je taková pasivní energie, což jako rada úplně nevyznívá dobře, ale v kombinaci s tou kartou léčení možná, že opravdu budete potřebovat někoho, kdo vám ukáže nebo kdo vám řekne, že ty problémy, které tam jsou, že si vlastně způsobujete sama. Já dám tady ještě ta královna mečů. To si myslím, že může být rada jako pro vás. Rozhodněte se, možná opravdu rozhodněte se mezi tady těmi dvěma pentakly, protože vy neustále přešlapujete z té krásné energie do takové té energie pasivity. Nevěřím si, nemám se ráda, trápím se. Možná, že ta královna mečů, prostě ta energie vám chce říct, tak se rozhodni. Buď teda budeš tou ženou, kterou můžeš být, anebo teda si zvol ten druhý pentakl tou ženou, která neví, jako která je utrápená, ale váhat mezi těmito dvěma energiemi vždycky znamená být pasivní, nikam se neposunout. Ale vidím tady možná v té kartě léčení, že opravdu pro někoho to může znamenat, nechte si poradit, protože, tak jak jsem už říkala, mám pocit, že ty problémy si tvoříte sama i tu bariéru, že to možná, že bude ten váš problém, že si nevěříte, že přešlapujete tady mezi těmi dvěma pentakly. Já si dám přeci jenom tady ještě nahoru jednu radu. No, osmička pohárů. Odejděte ze situace, která vám nesvědčí. To znamená, to je teď tady to trápení, ta nerozhodnost. Ale mám pocit, že k tomu budete muset udělat by sama rozhodnutí nebo někdo vám s tím rozhodnutím pomoci. Takže to bylo pro ženy. Tak, já už vítám muže, kteří tady mají stejnou energii nahoře jako ženy. Je tady takové zastavení v oblasti
lásky, spokojenosti, kdy tady se prostě něco zvrtne a nedaří se vám posunout dál. Na spodku balíčku je otočený blázen, já to kartu také tady ukážu. Takový koník, ale neskáče nikam, jo. I ty karty jsou tady, znamenají, že se prostě v té vaší spokojenosti nebo v té vaší touze z toho tady, z toho převrženého, otočeného poháru se někam posunout, tak se to nějak jaksi zadrhává. Takže pojďme si vyložit další karty. Ano, zadrhává. Otočený mák, sedmička poháru. Je tady energie opravdu zadrhává ve smyslu, že se vám nedaří nalézt takovou spokojenost ve smyslu opravdu těch pravých emocí, té pravé spokojenosti a hledáte možnosti, jak by to šlo udělat. Ty možnosti nejsou ale úplně košer, jsou trošku takové manipulativní. Snažíte se prostě vykouzlit s tím otočeným mágem, možná vykouzlit si štěstí všemi možnými způsoby, které vám prostě nepomůžou. Jo, je tady, je to energie, která nevede možná k tomu pravému štěstí, k té pravé spokojenosti, o čem tady svědčí i ty další karty, otočená devítka pentaklů, otočená velekněžka. Ono vás to prostě zase hodí do takového zamotaného klubka neupřímnosti, iluzí, deziluzí. Na spodku balíčku je, no, tak už to tady máme, trápení, otočená osmička pentaklů, veselec. Je to energie, kterou se možná snažíte si nalézt to štěstí, ale ten způsob, který používáte, jsou takzvané takové ty berličky, jo, že hledáte na nějaké náhražky, které vám na tu chvilku udělají dobře, zábava takového nižšího ducha, bych řekla. Ale ne, není to to, co by vám pomohlo opravdu překonat překonat tady možná nějaký smutek v oblasti emocí. No tak ještě než to dopovím, v oblasti emocí je tady otočená desítka pohárů. Je to možná váš způsob chování, který teď vytváříte, ale který vám prostě ne pomůže se posunout dál. Tak tady máme císařovnu, ženskou energii, dvojka mečů. Tak velekněz. Máme tady pár. Může to být výklad pro někoho, kdo je zadaný, kdo má vedle sebe partnerku, která je jeho stálá partnerka, se kterou něco vytvořil. Ten velekněz tady může znamenat svazek, manželství nebo mužskou energii, ale to tady úplně nevidím. Spíš to vidím opravdu potvrzení, spíše ten výklad je pro muže zadané, potvrzení vztahu s ženou, se kterou vám prostě teď úplně pšenka nekvete. Pro ty, kteří jste single, tak je tady přemýšlení nebo hledání cesty, jak získat ženu, se kterou byste mohl tvořit manželství, partnerství, ale je to takovým způsobem, který k tomu veleknězi moc nepasuje, takže asi ještě najdu, ne, najdu ještě si svou Petra. Jednu kartu. Ano, nepasuje. Je tady, máme tady dvě karty pod sebou, otočená velekněžka a velekněz. Já mám tentokrát pocit, přestože to je mužská energie toho velekněze, že to není vaše energie, že to je možná opravdu dobrá rada od ženy, může to být od vaší ženy, císařovny. Pokud je to partnerka, může to být dobrá rada od ženy, se kterou byste rád byl, ale může to být dobrá rada i od matky nebo i od někoho zkušenějšího,
kteří vám radí, že, nebo se vám možná snaží poradit, že ten způsob, který tady vy se snažíte vytvářet, že není úplně ten, který vás někam posune. Na spodku balíčku je dvojka pohárů. Ano, neposune vás nikam. Otočené jsou pentaklů. Král mečů, trápení. Čili ten červen bude u vás o hledání jiných cest, jak se posunout dál, ale ty způsoby, které volíte, jsou takové prostě, bych řekla, čtvrté cenové kategorie. Je tady císařovna krásné energie, je tady velekněz, jsou to velmi silné energie tady v tom výkladu, kdy ta císařovna, ještě zopakuju, může být vaše stálá partnerka, pokud máte vztah s někým. Může to být ale i žena, o kterou usilujete, a může to být i matka. A velekně se tady vnímám opravdu jako symbol pro svazek nebo pro dobrou radu pro vás, která se vám úplně, mám pocit, nechce přijmout, že jako byste neviděl dobré rady. Jako karty, které vám teď chci nabídnout jako radu, tak tady máme devítku mečů. To je další karta trápení. Je tady vidět, že se trápíte, ale v tom trápení mám pocit, že berete jenom takové ty berličky, které vám rychle uleví, ale ne takové ty dobré rady. Takže teď dám na stůl karty, které jsou jako rady a jsou nádherné. Je tady mák, který je tady už podruhé, ale tak, jak to má být. Je tady královna poháru. Jsou tady moc hezké energie. Tak, jak jsem říkala, nechte si poradit, tak ta královna poháru zrovna tady vyšla pod tím veleknězem. No, nechte si poradit od někoho, kdo je zkušený, kdo ty věci vidí zdravě, dobře. A pokud si necháte poradit, tak je tady možnost nového začátku i s jinou ženskou energií. Takže tak, mějte se.